O Bože, požehnej naší celistvé rodině. A díky ti za cigaretovou mamku. A zlato, neříkej mi tak, prosím. Ano, plastická mami. Hoši, říkejte své nové matce tak, aby jí to bylo příjemné. Co třeba Edno? Oslovovat dospělé křestními jmény je nezdvořilé. Hej, Homre, máš se prej tlusto prde dostavit v Kledrsovi. Barte, takhle mi neříkej. A jak? Homre nebo tlusto prde? Ty jeden mrňavej, obojí je špatný a ty to moc dobře víš. Ach, dej ty pracky z mýho krku, tlusto prde.